technická poznámka k textům. Můžeme se podívat, jaké vysokoškolské vzdělání lidé, studenti, kantoři stavbu vytvořili, ale že neumí česky, neví, jak se píší čárky, kde jsou správně tečky, chyby ve slovech. Pak dal principy. Údajně přírodní stavba. Zcela přírodní. A to, že je to protkáno takovými železnými konstrukcemi, to už nikoho nezajímá. To se asi taky v přírodě evidentně běžně vyskytuje. Vysokoškolsky vzdělaní lidi a takový tupci. Přijďte se podívat ke Kýskému rybníku Praha. Vzhledově to může být hezký, ale ta prezentace lidí kolem toho. Opravdu. Základní škola. 5., 6., 7. třída. Pravopis. A už si opravdu připadám, jak ani snad neřeknu kde. A je naše vizitka.